Tak, ahoj. Dneska se podíváme už konečně na něco zajímavějšího. Budeme se bavit o cyklech, konkrétně o for in cyklu, což je vlastně rozšíření od normálního cyklu for. Tady ten for in cyklus vlastně používá Swift, aby ulehčil práci, ale samozřejmě kdo nechce, může používat klasický for cyklus. Jo? To všechno si ukážeme. Tak jo, jdem na to. Takže úplně obyčejný základní for in cyklus může být třeba for i in, teď napíšeme interval, takže třeba od 1 do 5 závorky, jo, a sem napíšeme příkazy, co to má udělat. Tady říkáme pro i, což je nějaká proměna tady v intervalu 1 až 5, od 1 do 5 závorky, dělej tohleto, jo, a tak my teď řekneme jenom třeba println číslo, tak, lomítko i, lomítko, číslo i krát 5 se rovná i krát 5. Tak. No výborný. A teď vidíme, že sorry, ještě chybička. Takže to musím mít takhle. Tak, číslo 1 krát 5 se rovná 5, jo? Nebo můžu možná dát pryč, ať se to neplete. Ty vozovky, tak. Číslo 1 krát 5 je 5, číslo 2 krát 5 je 5 a tak dál, jo? Vlastně dosadili jsme sem zase tu proměnou i, která se vypisuje tady, 1, 2, 3, 4, 5, jo? To je tím, že to i nabývá hodnot od 1 do 5 v tomhle intervalu. Ty intervaly jsme si už ukazovali, když bych to přepsal tady na půl uzavřený interval, tak by to bylo jenom do 4, jo? Protože by to šlo od 1 do čísla menšího než je 5. Tak. No a takhle teda jsme použili vlastně ten výpis hodnoty i a zároveň jsme si ještě napsali krát 5, což je jenom jako řetězec, se rovná. A tady jsme použili výpočet i krát 5, jo, takže 5, 10, 15 a tak dále. Teď si ukážeme for in cyklus, kdy nebudeme zadávat vlastně ten parametr, jo, tu proměnou, jako jsme předtím měli i, vlastně, kde nabývalo i hodnotu od 1 do 5, tak teď budeme používat bez toho parametru. Hned si ukážeme jak. Takže nejdřív si uděláme proměnou výsledek, do ní dáme jedničku, var exponent se rovná 10, základ rovná se 3 třeba, jo. Ukážeme si, jak uděláme, jak vypočítáme číslo 3 na 10 třeba například. Takže cyklus for bez parametrů, takže podtržítko v intervalu od 1 do 10, takže takhle do exponent. Tak, dělej. Tak, a sem napíšu, co chceme, aby dělal. My chceme, aby říkal, že výsledek se rovná výsledek krát ten základ vlastně. Jo, takhle jsem to rozepsal, jenom abyste to v tom viděli, ale samozřejmě nemá cenu to mít takhle dlouhý, takže vlastně to samý, tehle příkaz já přepíšu zase na jenom takhle, jo, a dělá to samý vlastně, to jsme si už taky ukazovali. A teď já jenom řeknu, vypiš mi výsledek. Tak a už vidíme, jo, 3 na 10 je tohle číslo. Já můžu samozřejmě změnit si ten interval nebo vlastně exponent, jak chci a bude mi to vycházet nějakým způsobem.
Tak, to je paráda. Samozřejmě ještě si můžu taky změnit ten základ, jo, když budu chtít třeba 6, jo, nebo kdybyste potřebovali počítat 2, kdyby vás zajímalo třeba kolik je 32-bitové číslo, tak jo, nebo 64, jo, a už to je velký, už se to nevejde, protože ten integer na to není dělaný. To bych asi musel dát jenom kladná čísla v tom integeru, ale to zase by nám to nefungovalo s tím, s dalšími čísly, protože tohle všechno by byl integer a tohle by byl unsigned integer, vlastně kladný. Tak. Teď si ukážeme for in cyklus v případě, že chceme procházet nějaké pole, takže budeme pracovat vlastně tentokrát s řetězci místo čísel, jo, nebo tak. Takže nejdřív si musíme udělat nějaké pole znaků, že jo, a tam dáme zas jména. Tak, teď když máme pole znaků, můžeme jít na ten for cyklus, sem zase dáme teď nějakou proměnou, do které to chceme ukládat, já většinou používám i, jako, nevím proč, prostě používám většinou i, ale tentokrát se nám hodí spíš jméno, protože ta proměna bude vždycky nabývat jedno jméno vlastně z toho pole, takže jméno v intervalu nebo in pole znaků. Tak a teď, když máme takhle pole znaků, tak sem dáme jenom vypiš a třeba ahoj jméno. Tak, jo, a už to tady vidíme, že nám to vypsalo ahoj Petr, ahoj Alois, ahoj David, ahoj Ondra. Jo, jasně, v češtině je to blbý, co se týče toho skloňování, jo, to se jen tak naučit nedá. V případě, že to chceme mít kód na 4 řádky. Ale důležité je, že je vidět, co jsme chtěli, jo. Že vlastně sem jsme zapsali celé jakoby pole znaků, takže jsme nemuseli psát interval 0 až něco, jo. Možná, že by to šlo napsat takhle, ale není k tomu důvod, že jo. Tak, pole znaků až do 3, jo. No, tak to ani nefunguje. Jo, takže opravdu, když se dělá pole, tak je to jen takhle. Teď si ukážeme, jak udělat for in cyklus v případě, že používáme jako parametr vlastně jako interval celý ten slovník, vlastně ne pole, ale slovník, jo. Takže zas proměna pole zvířat. Tak, musíme si vytvořit nejdřív ten slovník a sem dáme třeba 8, jo, počet nohou. Tak, teď brouk, 6 nohou, pes, 4 nohy. Tak, super. A teď si uděláme for vlastně závorky a sem dáme ty parametry, co chceme vypsat. Takže my budeme brát jméno zvířete a počet nohou. Jo, zas tady je to úplně jedno, jak to pojmenujeme. Jo? Důležité je, že se nám dosadí vlastně, že tady budeme mít 2 ty proměny. Jako jsem používal tu pomocnou proměnou i, jo, tak, nebo předtím jméno ještě, tak teď můžeme použít jméno zvířete a ještě počet nohou. Jo, to se nám zařadí přesně v tomhle pořadí, jak to je. A teď in, že jo, a zase v intervalu, jakoby v intervalu pole zvířat. To znamená, že nám to projde celý ten slovník. Tak, dělej tohle. Tak a řekneme mu, ať vypisuje, takže jméno
zvířete je. Jméno zvířete a má proměnná počet nohou a má nohou. Nohy. No. Ono to samozřejmě, až to bude vypisovat psa, že tak to bude vypadat blbě, protože tam bude má 4 nohou. No jo, tady to vidíme. Má 4 nohou. Jo, ale funguje to tak, jak jsme chtěli, jo. Prostě prošlo to celý slovník a vypsalo nám to přesně tak, jak jsme chtěli. Jo. V případě, že bychom chtěli vypsat jenom zvíře, tak není problém, jo. Vypíše nám to jenom zvíře, to se nic neděje. Tak, ale ještě další věc, jo. Jak jsem vám ukazoval v prvním díle tu knížku přímo od Apple, ze které čerpám, a vysvětlovali jsme si slovníky a já jsem říkal, že to z nějakého důvodu seřadí, jak se tomu zlíbí, jo. Ten slovník, že prostě nevíme, v jakém pořadí vlastně se to tam seskupí za sebe, tak dokonce i v té knize od Apple je napsáno, že není jisté, v jakém pořadí vlastně se ten slovník zapíše, jo. Takže se toho nelekejte, jo, není to chyba ani u vás, ani u mě tady, prostě ten Swift to takhle má. Je pravda, že kdyby se to stávalo u polí, už by to byl problém, protože pole potřebujeme mít seřazené tak, jak jsme si ho zadali, po případě, jak jsme si ho nějakým způsobem seřadili. Ale ten slovník má prostě tu klíčovou hodnotu, jo, nebo klíčové slovo a proto klíčové slovo má určitou hodnotu. Takže nám je úplně jedno, jestli pro tu vlastně hodnotu pod určitým klíčovým slovem jdeme na začátek nebo na konec pole. Důležité je, že tam je, jo. Zrovna opravdu u těch slovníků to nevadí. To je hlavní. Ještě si ukážeme jenom jednoduchý for in cyklus a tam bude for proměnou třeba jak chcete, jo. Já používám i, že jo, ale tentokrát prostě se hodí použít charakter, protože to bude jenom jeden charakter vlastně. Tak, třeba ahoj světe. Tak. Jo, pro proměnou charakter dělej v intervalu, nebo vlastně ta proměnná charakter bude nabývat hodnot z intervalu tohle. Tak a v tomhle intervalu dělej print line a třeba ten charakter. Tak a teď, když se takhle píšem, tak tady nám to ukazuje, ten real-time compiler nám ukazuje 11krát proběhlo, tady vidíme ahoj světe, jo. Samozřejmě takhle je to na každém dalším řádku, protože je to print line, jo, na to nezapomínejte. Já kdybych sem dal vlastně uvozovky, lomítko, závorka, takhle, přidal bych sem ještě lomítko n, že jo, což jsme si říkali výpis speciálních znaků, tak by to vypsalo vlastně vždycky ještě mezeru navíc, takže vidíte, tady je mezera, a mezera, h, mezera, o a tak dál. Jo, to je, jsme si vysvětlovali, jak funguje, to znáte všichni z jiných jazyků, když jsem dám další, je tam ještě větší mezera a tak dál. Jo, prostě tenhle příklad sprint line dělá na konci řádku, prostě od řádku skočí na další řádek. Tak, teď si ukážeme normální for cyklus, jako je to v ostatních C-like jazycích. Tohle video už točím po druhý, protože jak jsem vám říkal už v předešlých dílech, prostě Swift někdy rád blbne a zrovna dneska, nebo zrovna v tomhle případě nechápu proč, mi to dělalo blbosti, přepsal jsem to, zůstalo to vlastně to samé, jen jsem to přepsal a fungovalo to. Jo, tak uvidíme, jestli se nám to povede tentokrát. Máme for, závorky, do závorek napíšeme přesně tak, jako je to v těch C-čkových jazycích, takže proměna i se rovná 1, i menší nebo rovno 10,
oddělíme i++, tak, println i. Jo, najednou to funguje. Nepochopitelný. Každopádně důležité je, že to jde, že ho samozřejmě známe. Když smažu rovná se, bude to jenom do 9, bude to jenom do čísla menší než je 10 a ne přímo do čísla rovno 10. No, to spousta z vás zná, kdo to nezná, tak s tím můžu tady experimentovat prostě všelijakým stylem. Zas můžu napsat třeba číslo i krát 10 se rovná zas i krát 10 a tak dále, jo, cokoliv prostě. No. Jo. Ono mě to, jasně no, protože já jsem vlastně to ičko vytvořil tady. Ono sem už se nedostane. Takže uvidíme, jestli to bude takhle. I se rovná int, tak. Jo, už to funguje. Ještě sem teda, teďka vypadá blbě, ještě sem dáme nový řádek, ať to není přilepený na sobě, jo. A můžu si tady vypsat prostě, že cyklus proběhl i, takže na konci 10krát, že jo. Tak. Dobrý. To je pro for cykly všechno a uvidíme se u dalších dílů, kde budeme řešit cyklus while a switch a tak dále. Tak jo, děkuji za pozornost.